Dneska jsem si řekl, že ten pozdrav řeknu trošku rychlejš a že se trošku zrychlím v tom mluvení. No, uvidíme, jak to dopadne. Dneska vás vítám u dalšího dílu ze hry Akinátor, což je webový expert. Už jsem ho natáčel jednou, pokud jste neviděli video, můžete se podívat někde tady nahoře. A minule jsme ho nachytali v podstatě jenom jednou, ale stejně vždycky uhad. Zkusíme, jestli ho dostaneme dneska, mám tady napsaný nějakých pár osobností a vrhneme se rovnou na to. Prvního člověka jsem chtěl dát youtubera Natilu, takže zkusíme. A hned první otázka, je tvůj charakter youtuber? To je fakt naschvál. Ano. Je z České republiky, ano. Je spojené s Minecraftem? Ne. Je tlustá? Vůbec. Je to holka? Ano. Was your character ever in love? Probably. Blondýna? Není to blondýna. Does your character have a brother? To nevím, myslím si, že na sister? No. Nemá sestru. Myslím, že nemá sestru. Black hair? No. Light blue hair? No. Makeup tutorials? No, nedělá vůbec. Grow up... Jestli vyrůstala v Jižní Koreji? Ne. Je spojena s fotbalem? Ne. Ne. Go to school, chodí do školy? Asi jo. Famous for their beauty? Probably have an iPhone? Nevím. In love with? No, vůbec. No. Do you know the name of your character? Yes, ano, vím jméno, tak jako takovou přezdívku. Famous because of Twitch? No. Been pregnant? No. Love with a youtuber? Jako jo. Yes. No. On to fakt uhád. Dobře, ano, je to Natila správně. Zkusíme další youtuberku a to je Anička Šulcová. Si hraje v Hindi Films? No. Je to youtuberka. Je z Česka. Není to Minecraftačka. Je to holka. Má bratra. Fú, prčic. Myslím si, že ona netestuje počítače. Brown, jako... Ne. To asi... Ne. Like into, já už vím, koho myslel já. On myslel Ziku. To be an animal. Does your character play CSGO? Není to vůbec les playerka, kámo. Není to blondýna. Black hair? Ano. Opened by a dog? No. No. Nežije v Itálii. Why he dances? No. Makeup tutorial? Probably. Já myslím, že nějaký dělala. Does your character have a brother or sister? No. Jestli chodí do školy? Ano. Is your character in the game Legend of the Brofist? Taky ne. To own a car? Jestli vlastní auto? To nevím. Jako... Ona sama myslím, že neřídí nic. Takže myslím si, že no. Younger sister no. Nemá psa. On to fakt dva, to snad není možný, když se nezeptal na tolik otázek přece. Jak to mohu hladnout sakra? Zkusíme další youtuberku. Ne, víte co, zkusíme. Já jsem chtěl říct tady Blitzen, ale zkusíme toho. Johnny Machete. Který se normálně jmenuje jménem jiným. Ale zkusíme, jestli tady bude takhle.
si dělá YouTube videa. Dá se říct. Není to holka. Je to Čech. Není to gamer. Jo, heard a singer, does work a singer, a songwriter. Jo, je to zpěvák, yes. Rapper. Ani ne. Ne, 35 nemá. Počkat, co se ptal? Was your Square Enix? Není to tvůrce Life is Strange? Prostě to na takový bolský. No. Nechce být prase. Popstar. Ani ne. Sorry. Dá se říct, že to je youtuber. No tak, probably. Ano, je to je z Česka. Ano, je to zpěvák. Fan afro. Nemá afro. Flip flops. Aha, flip flops jsou žabky. Nenasí. Dungeons and Dragons game? No. Play the sirena kytaru. Myslím, že ne. Nemá nic společného duchama. Určitě má Instagram. Wild in Much. Yes. Girls the Playboy Mansion. No. No. Raps. A tak jako pro Bebly, no. No Hindi, well, no. Jelly Matchet. Co to je za fotku? To je on, jo. Five Nights at... Jo. Five Nights at Freddy's. Zkusíme Freddyho třeba. No, Hindi film není. Víme, že to není youtuber. Není to ani soccer... Ne, není to fotbalový hráč. Američan to také není. Není spojený se sporty, není to holka, není reálný. Jestli má vlasy? Ne. Dvě nohy? Ano. Je to zvíře? Není to mouse? Je to robot? Ano. Fight bad guys? Does your character fight bad guys? Dá se říct, bro, on už to asi ví. Working restaurant, jasně. Is that where head on the yes. Snad není možný, to snad není možný. Přichází na řadu tady. Make YouTube videos, yes. Je to Čech. Není to Čech, počkat. Jako česky mluví a žije v Česku, ale je to, není to Čech, takže no. Gamer, myslím, že ho sakra spletu. Ani ne. Není to holka, nežije v Americe. Je to Evropan. Je z balkánského poloostrova? Ne. Není to Švéd, ani nechce být. Ani Maďar. Není ze Slovenska, není to Dan, není to ani figurka z Lega, Norwegian, to je jako Nor, ne? Ano, typická otázka, narodil se tvůj charakter na zemi? Tak kde asi? Nemá Oscara, je spojen se sporty, není to fotbalový hráč, live in, ano, žije v Česku, make YouTube video. What the fuck do hard? Tady povoroznik. Zkusíme třeba Majka. Mike je pan. Famous youtuber, ano. Taky to není Čech, takže ne. Nežij v Kanadě, není spojený s Minecraftem, není to dobrý sportovec, jako nic společného se sportem nemá. Dinosaur? Ne. Teď se na nic nezeptal. No, sice nechápu, jak to mohu dokázat, ale uhádají moje kipa. Karolina Plíšková.
Nikdo jiný mě moc nenapadá. Je, žije v Česku, ano. Není to hráč, nedělá YouTube videa, je to žena. From, není z mojí rodiny, nemá víc jak 35, není to porn actor, no. Je spojena se sporty, ne. Neoblíká si růžovou. Není známá z YouTube. Už to bez tak ví. Heftwin, jak to může vědět, že myslím zrovna na ní? Prčic, má dvojče, ano, a teďka rázník to je, co? Jestli je to Karolina nebo Kristýna, co? Jaká to je? Má sestru? Karolina Plíšková! Uhádnul to. A co kdyby si myslel na tu druhou, kámo, to bys neuhádl, co? No dobrý, myslím si, že jsme ho trošičku dostali, trošičku jsme si zase zahádali, trošičku jsme mu roztáhli mozkové závity, uhadnul samozřejmě jak jinak ne všechny. Dobře, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like, napište mi, co bych, jako byste chtěli další hru, napište mi do komentářů, co bych třeba mohl hádat, nebo jak se vám ještě video líbilo, mám jest takový, jo. A určitě u dalšího videa zase čau, určitě nezapomeňte, jaké video sdílet. Čau.